vy se potřebujete rozhodnout správně. A nevíte v těch 13, 14, co je správně. Já jsem měla to štěstí, že můj táta byl pořád u mě a pomáhal mi s tím. Ale jako, pak jsem si vzpomněla na to přesně, nevím, přikázání. Řekla jsem si, hele, to prostě nebudu dělat. Radši počkám na něco lepšího, počkám, na něco čistého. Žádný tady nějaký špinavý nějaký biznes. Dobře vás vedli. Dobrý farář vás vedl. V Praze, když žijete na šňůrách, jde to i v tom procesu toho show businessu, kdy prostě letíte tím světem, jako platí desatero pořád? Já se snažím se tak žít a je jedno, jestli to jsou zavřené dveře doma, nebo na pódiu, nebo v lodávce. Jasně, že nejsem bezchybná a to jako absolutně si nemyslím, že bych jako byla dokonalá a bez hříchů, jako to vůbec ne. Navíc jako mám takový problém, já fakt posledně mluvím zprostě a takhle, já jsem taková jako, že si i zaradávám třeba za tím prostě volantem, jako jedu tou Prahou, ale co se týká jako fakt jako základních věcí a principů, tak se snažím žít podle mě správně, takže já jsem dokonce měla i v první smlouvě, kdy jsem začínala ve 12 letech, jsem podepisovala smlouvu s mým tátou, samozřejmě s agenturou na 5 let a měla jsem tam dokonce, aby jakýkoliv jednání v mém jméně byly v souladu s dekalogem. To jsem tam měla úžasný, ve smlouvě. No. Do právnický smlouvy dá desatero. To je nádherný. Tak to by přišlo jako kuj. A to tam táta prosadil? Nebo? To tam táta prosadil, myslím si, no, že fakt to tam mají. Dobrej táta, no. To je skvělý. Snažím se já, a to fakt až posledně, že jsem k tomu dospěla, že mě přijde super, a to je teďka moje hlavní takový heslo, jak žiju, jako zlo oplácet dobrem. A prostě nemůže vám nic se stát špatného, podle mě. Protože když vám vás někdo zautočí a vy na něj, tak se vlastně snížíte na tu jeho úroveň a jste najednou proti sobě dvě prostě mínusy. A je to škoda. A takže když je něco jako špatného, tak já, nebo někdo přesně rozlobený, tak já na něj se snažím nezačít křičet, ale pohladit toho říct, hele, bude super, je dobrý, prostě mám tě ráda, jako něco. A přijde mi, že mně se uleví, protože ve mně se nevytvoří nějaký hnus, že jo, který tam přetrvává. Možná jeho nevytáhnu furt z toho hněvu, možná, ale on se to později uvědomí, že jsem nešla proti němu. A zároveň mě to přijde tak jako prostě podpořit ho největším nosím lásky, jaký můžete dát. A to, tím se takhle se snažím teďka žít a přijde mi to jako vlastně super. Samozřejmě občas máte nějaké jednání, něco točí, musíte jako být proti, ale co se týká těch nejbližších vztahů, tak se takhle snažím jako být. Dneska obecně v společnost a rodiny, v rodinách se málo zpívá. O křesťanech se ví, že přece jenom v těch kostelích a na těch schůzkách mládeže a dětí a v těch nedělních školách se přece jenom trošku víc zpívá. Máte pocit, že váš zpěv souvisí s vaším křesťanstvím v tom, že vás nějak stimulovalo to křesťanství k tomu zpěvu, nebo to šlo mimo úplně? Takhle, nejsem si toho vědoma. Možná je to pravda, že u nás se doma vždycky zpívalo a hrálo a teďka hrál v kapele a mamka tančila. A zpívaly se i křesťanský písničky, jako kostelový takový ty ze zpěvníků, nebo doma, spíš doma lidovky? Ne. Spíš lidovky. Lidovky jo. Se zpívaly lidové písničky a samozřejmě, když u Vánoce nebo u štědrovečerní večeře se zpívaly jako písničky. Vánoční písničky, koledy. Ale jinak nejsem z toho vědoma, že by to bylo skrze jako to křesťanství. Je to možný, protože je pravda, že to lidi se třeba méně stydí, nebo když zpívají, že pořádně, no, je to možná jo, no. A když jste říkala, že tatínek měl nebo má folklorní kapelu, to byl jaký folklor? Tož ten váš? Tož ten náš těšínský folklor. Těšínský, no. Těšínské lidovky, písničky tam zašel trénu. 25 let měl tu kapelu. Ona pořád funguje občas, no. A jako dítě jste poslouchala určitě nějakou muziku, nebo měla jste ráda, měla jste něco, co jste měla ráda? Třeba někdo řekne, já měl rád country, nebo folklor, nebo to byl pop, nebo co to bylo? Folklor jsem měla ráda moc vždycky. Jo. To mě bavilo a být v kroji a zpívat na těch našich akcích. Ale jinak jsem poslouchala normálně hodně polský hudby.
Marla Radovič, nevím, jestli znáte. No Jožko, jo, to je moje mládí. No tak moje taky. No pozor. Já jsem vyrůstala na tom, na čem vlastně, co poslouchal táta doma. A jelikož to byly polské písničky, takže Lady Punk, prostě já nevím, Perfect, Marla Radovič, takový polský kapel. A co Česlav Němen? Taky. Taky jo. Divný jest ten svět, to je jeho asi myslím si nejslavnější píseň, je naprosto jako pro mě hymna polské muziky, jako miluju tu písničku. Neuteklo vám dětství? Já si myslím, že neuteklo, že bylo jenom jiné. To je o tom, jak si to uděláte vy prostě. Takže já jsem nebyla na 10 akcích s kamarádama, byla jsem na jedné, ale užila jsem si to, ale musím být každý pátek někde, takže ono samozřejmě... A mohla jste blbnout třeba, dělat všelijaký ptákovinky, ale musela jste si hlídat hlas, musela jste si hlídat, že jste nezlobanou, když máte před koncertem to a podobně. To je pravda, že třeba pamatuju, že jsem měla večer koncert a přes den jsme měli nějaké závody atletické, já jsem fandila, řvala, že jo, strašně, to jsem pak už jako nedělala, protože to nebylo dobrý. Takže jasně, jsou to nějaké omezení, ale takový jako, že to asi nestojí ani za řeč. Je to, co to, jak říkáte, přesně blbosti, tak vyblbnout se, já se pak vyblbnu na pódiu a asi mě možná něco minulo, ale asi jsem se o nic neochudila velkýho, myslím si. Prostě jsem dělala jen méně blbostí, než bych dělala normálně. Žiju příběh z Lepurela, skládám stránku ke stránce. Generace má pocit, nebo já mám pocit, budu mluvit sám za sebe, že se dneska žije čím dál rychlejc a že to ještě tak ti mladí zvládají, ale my staří nejenom, že to jako nezvládneme, a my to už nechceme zvládat. Mě nebaví žít život jako po 3 vteřinových klipech. Jo, a já mám pocit, že vy mladí žijete příliš klipovitý život, že jako od všeho něco, blik, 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 tady, teď se lítá, jezdí, cestuje, teď se musí zkusit adrenalinový sporty, teď se musí zkusit tráva, teď se musí zkusit, já nevím, co, pak zase nějaký meditace nebo něco a nic do hloubky. Jak tohle prožíváte? Zvládáte, nebo to není tak? Já to mám, myslím si, jinak. Já jako ráda zkouším nové věci, to absolutně tomu nebráním a když se mě někdo zeptá, proč jsem porodcovala v soutěži, tak mu řeknu, že jsem chtěla poznat něco jiného než zpívání, ale to jsou spíš v rámci projektu práce třeba. Ale to je... Já taky nevím, proč lidi občas hledá jako furt nějaký senzace, že to, co je normální, vlastně je už nebaví. Je to všední, to má každý a právě, že nemá. A to, co my dneska považujeme, že je normální, myslím si, že si zaměňujeme slova normální a všední. Takže je všední mít maminku, která má přítele už 15 let, ale není to manžel, a mít bratra, který ale vlastně je nevlastní. A pak mít holku, která má mít dítě, ale já už mám jinou holku. Tak možná je to všední, ale rozhodně to podle mě není normální. A to si často pletem. Takže já si myslím, že bychom jenom mohli si občas spokojit s tím, jak se máme. Mě se někdo zeptal, hele, jak se máš, co novýho? A já říkám, hele, furt stejně dobře. Jako. A to je občas přece skvělý to moc říct, protože něco se mohlo pokazit, přijde nějaká nemoc, přijde něco špatného, něco v práci. A když se máte furt stejně dobře, tak je to přece jako super. Jenom se to stačí uvědomit, že jsme šťastní. Protože občas hledáme nějaký extrémy, protože nás prostě nudí být jako, jo, potřebujeme nějaký brutální extáze, zážitky a ono to jde prožívat jako jenom, když si to připustíte. Já miluju cestování a rozhodně bych chtěla cestovat, ale třeba jako můžu to prožívat všechno s tím jedním chlapem a můžu být jako šťastná, zažívat super zážitky s ním třeba, ale furt máte ten kus tý normality toho domova, toho něčeho, co vás drží v tom, jaký jste a kam patříte třeba. A ten super zážitek může být jenom to, že se spolu procházíte ruku v ruce nějakým místem, který je hezký, a že se jim procházíte opakovaně za rok a zase za dva a podobně. Třeba. Nám schází vděčnost za všední věci. Možná. Přesně, vděčnost za všední úplně normální jako věci. A se třeba neuvědomíme a pak když to ale není, tak najednou zjistíme, že nám to chybí. Přesně, když si to vážíme na začátku a na konci, nebo postfaktum. A to je škoda, no. Já se to snažím uvědomovat každý den, jak je super, že prostě, já nevím,
je hezky a můžeme si projít se psem, tyjo, je to úplně, ale je fakt hezky, jako je to...